Zdarec přátelé, já vás zdravím u dalšího Coinespressa a opět se hlásím ze své přerušované dovolené. A abyste věděli, že stále existuje, že jsem se na to nevykašlal. Spousta lidí v těch komentářích píše, že už měli jako strach, jestli budu vůbec jako vydávat, ale já jsem to všechno zmiňoval v tom livestreamu před prázdninama, ale pro spoustu lidí tahle ta informace asi zapadla, takže to jenom rychle zopakuju. Prostě v září se bitcoinový kanál vrací jako pravidelný formát. To si potom ještě před tím koncem prázdnin trošku vyjasníme, jak to potom bude fungovat, protože to trošku měním, ale to si řekneme až potom. Každopádně ano, těch videí zase od září bude vycházet jako radikálně víc. Včera jsem doposlouchal tady ten podcast Pepi Tětka a Alexe Pilaře a výborný, doporučuji vám ho. Víte, že Alex Pilař byl u mě na kanálu jako host, tady se ho Pepa ptá zase na trošku jiné věci, takže není to tak, že uslyšíte od Alexe stejné věci, naopak prostě baví se o spoustě jiných zajímavých věcí. Obecně ten Pepův podcast moc doporučuji, nemusíte ho poslouchat tady na YouTubeku, můžete zavítat třeba na Spotify nebo prostě nějakou podcastovou platformu, kde on to vydává taky. Já jsem tady viděl komentář od Mikoly Rusina, nedoceněný podcast, tak snad aspoň třeba Kicom udělá brzo reklamu, zaslouží si alespoň tisíce odběratelů. A já s tím souhlasím. Pepa teďka do těch podcastů docela buší. Když se podíváte vlastně, co mi to tady nabízí i v těch doporučených, tak tam předtím měl Dominika Stroukala, Karla Kijovskýho, Mario Havla a další osobnosti té české bitcoinové lomeno kryptoměnové scény. A mimochodem, abych se pochlubil, já jsem tam pozvaný taky, jedu za Pepou příští týden, my už to máme domluvený strašně dlouho a vždycky to z nějakého důvodu nedopadne, ne ani tak kvůli nám, ale kvůli nějakým okolnostem, takže tentokrát doufám, že už to dopadne, budu to natáčet, myslím, že jsme se domluvili na čtvrtek příští týden. Každopádně sledujte Pepu, jeden určitě z nejlepších informačních zdrojů na českém internetu, nebo československým. Posledních pár informací, než se podíváme na graf. Doufám, že jste si všichni obstarali svoje místo na Chaincampu, na otevřené komunitní konferenci ze světa blockchainu, která proběhne sobotu 18. září, takže doufám, že se tam ve velkém počtu potkáme. Tady máte přehled těch speakerů, takže spousta jako zajímavých osobností, se kterými se tam můžete potkat. Já to tady zmiňuji kvůli tomu, že předtím bude ještě jedna zajímavá akce, a to Kryptonite 2021, která bude příští týden 25.8. v Brně. Taky spousta zajímavých speakerů, tam je vstupný 150 Kč, ale třeba David Rakušan z Rockaway Blockchain Fundu, Lukáš Kovanda, Dominik Stroukal, Jakub Jedlinský, prostě taky velice zajímavá akce, které já se teda nemůžu zúčastnit, protože v tom termínu jsem jinde. Každopádně mrkněte na to, jestli to pro vás není nějaká jako zajímavá událost, zvlášť třeba jestli jste z Brna. Ještě poslední marketingová vsuvka z deskovky je poměrně úspěšný a oblíbený produkt, já jenom připomínám, že do konce prázdnin je tam ještě 50 Kč sleva a teď už ten graf. Tak, hoši a děvčata, já myslím, že so far so good. A vyletěli jsme nad ty úrovně, o kterých jsem mluvil, aktuálně víceméně pořád testujeme tu 200, jestli nás drží nebo nedrží ten 200denní průměr. Aktuálně jsme lehce pod ním, ale to jako nic neznamená, ta svíčka se dneska klidně může vrátit nad to, ale ani to není tak jako extrémně důležitý pro mě. Já bych hlavně chtěl vidět, že udržíme tu úroveň nad tím rangem, o kterém jsem mluvil vlastně celý prázdniny. Jo? To znamená, pokud my půjdeme teďka nějakam níž, teďka jsme na 45, klidně prostě můžeme spadnout na nějakých jako 42, možná 40, klidně ještě retest tady té trendliny, ale pak bych rád viděl se zase vrátit tady do toho range, ve kterém jsme momentálně, nebo ideálně by bylo samozřejmě to udržet, jo. Někde mezi těma 42 a 50. Myslím si, že tohle teďka bude nějakou dobu náš range, který tady prostě budeme nějak testovat, než ten Bitcoin bude útočit na 50 000 $, což je ta psychologická úroveň a pak už nás v podstatě čeká jenom ten poslední range mezi 50 a all time high. Takže aktuálně já jsem s tím velice jako spokojený, hlavně kvůli tomu, že už prostě to nesmrdí tou 30, kterou to prostě oťukávalo celý léto. Jak říkám, ten ideální scénář by bylo, kdyby to tady sformovalo třeba nějaký trouhelník nebo něco v tom smyslu, prostě konsolidace, jo? Nějaká konsolidace tady pěkně takhle do strany a break směrem nahoru k těm 50 000, ale na to si nějakou dobu bude muset ještě počkat. Mimochodem asi jste zaznamenali, že i dominance Bitcoinu posledních pár dnů docela padá, to znamená ke slovu se dostávají altcoiny, hlavně jako nějaký vybraný, myslím, že třeba Solana víceméně udělala svoje nový all-time high nebo překonala to starý, a pár ještě nějakých jako vybraných kousků mě v portfoliu taky vypumpovalo něco, co jsem myslel, že už je úplně mrtvý, takže jo, to já prostě očekávám, myslím si, že teď nějakou dobu to zřejmě bude zase jako patřit Bitcoinu v okamžiku, kdy on se pokusí o ten push o těch 50 000, tak část toho kapitálu asi se přeleje do něho, ale to, co já víceméně tvrdím celou dobu a myslím si, že se to stane, že ta dominance potom v tom pokročilejším bull marketu ještě jako spadne. Jo? To znamená, že pumpovat budou altcoiny. A já vím, že mý fellow Bitcoin maximalisti tohle to asi neradí slyší, ale já jsem realista a já vím prostě, že retail bude kupovat shitcoiny. Jo? Stejně jako teďka prostě se vrací ta vlna těch NFTček a všichni ti pobláznění lidi prostě jdou někam otáčet nějaký NFTčka, aniž by vůbec jako tušili, co si vlastně kupujou, tak stejně tak si myslím, že prostě budou nakupovat na Coinbase a na Bitpandě a na Binance a všude budou kupovat hlavně alty, protože budou prostě vidět, že tam prostě udělají víc penízků, že jo, prostě. Nemůžem se tomu úplně divit, já jsem v podobné kůži byl prostě taky v roce 2017, zadělal jsem tu stejnou věc a proto si prostě myslím, že ta historie v tomhletom se bude minimálně nějak rýmovat, jo. Prostě ať chcete nebo ne, tak pro ty lidi vždycky bude asi jako lákavější si kupovat třeba Cardano, který momentálně stojí třeba $2, než prostě Ethereum, který stojí aktuálně, ani nevím, něco kolem $3000. Jo, prostě ta... Nepodceňujte tu touhu retailu držet celý kusy těch mincí. Prostě pro normálního týpka z ulice, který s tím nemá žádnou zkušenost, tak je daleko zajímavější držet prostě pytel ADA celých mincí, než 0,001 bitcoinu. Jo, prostě bohužel. Já bych si přál, aby to tak nebylo, ale ten psychologický efekt si myslím, že je tam fakt velký. A možná si říkáte, teď je to úplně jako primitivní, jako všichni víme, že toho Cardana jsou prostě miliardy kusů. Jo, ale prostě ten nováček, který do toho vstupuje, takhle prostě nepřemýšlí. Ano, přátelé, je to 50 let, respektive 50 let to bylo 15. srpna, pár dní zpátky, kdy se uzavřelo to takzvané zlaté okno a přišel ten Nixon šok, kdy v roce 1971 prezident Nixon vystoupil v televizi a v podstatě oznámil, že úplně ruší jakýkoliv navázání dolaru na zlato. Ono mimochodem i v tom samotném projevu toho Nixona je to tak trošku schovaný, protože on tam řekl, že dočasně pozastavuje konvertibilitu dolaru za zlato, ale v té době ta konvertibilita byla v podstatě jenom pro státy, protože v té době vlastně všechno zlato víceméně držely Spojené státy a když přišla nějaká mocnost typu Anglie nebo Francie, že to chce vyměnit, respektive že chce dolary směnit za zlato, tak jim to vyměnili, ale vlastně američtí občané nemohli vůbec vlastnit zlato až do roku 1974. Ta vazba na to zlato byla v poměru $35 za unci, což je úplně jako neuvěřitelné číslo, když si vezmete, kolik stojí zlato dneska, a byla dána vlastně tím Bretton Woods setkáním v roce 1944, ale v tom roce 1971 už v podstatě tohleto skoro vůbec neplatilo, ta vazba už byla velmi taková volná a tohleto byla jenom taková jako tečka závěrečná za tím, že řekl, že prostě to bude jako čistá fiat měna, i když, jak říkám, ono z toho proslovu to nebylo ani pořádně jasný. Dneska se zlato prodává za nějakých asi $1,800 za unci, takže tam krásně vidíte efekt té inflace. A ještě jak jsem mluvil jenom, že ta vazba byla volná, ona vlastně platila jenom pro ty státy a ti, když se toho dožadovali, tak bylo vidět, že těm Američanům už trošku teče do bot, protože vlastně tenkrát Francouzi vypravili nějaký lodě, který si pro to zlato jeli a to zlato tam začalo docela jako radikálně docházet, protože ten poměr zlata vůči těm dolarům už jako přestal úplně fungovat. Jo? Proto ten Nixon v podstatě ukončil, protože za chvilku by si tímhletím způsobem by se zbavili v podstatě veškerého zlata. No tady ten článek rozebírá, co se od té doby všechno stalo, jaký to vlastně mělo efekty. Dokonce ten článek tady někde ke konci zmiňuje i Bitcoin, že v podstatě jako i vedlejší efekt toho, kolik těch nových peněz dneska vzniká, tak Bitcoin vyrostl na 1 bilion market capu, jako tržní kapitalizace a Já jsem to tady probral tak jenom velmi rychle nebo koletem světem zrušeným zlatým standardem, nebo už v té době v podstatě nebyl, jo? Ale daleko líp vám to opět vysvětlí Pepa Tětek tady v tom díle nestátních peněz. Čili zase, když půjdete na kanál tentokrát Paralelní Polis a najdete si Josefa Tětka a jeho seriál Bitcoin a nestátní peníze, tak teďka přesně nevím, kolikátej tohleto je díl, každopádně je to dolar 1913 až 1971, ale on tam rozebírá právě i ten Nixon šok v roce 71 a jaký to potom mělo následky. Ty následky vlastně jsou doteďka dány tím, že máme už jenom jak kdyby dluhovej dolar, který není ničím krytý, je to čistá fiat měna a jako vlastně tím začal 50-letý experiment, který historicky už několikrát vlastně nevyšel. A on by nebyl takový problém u toho fiatu, že jako není ničím krytej. To zase takový problém není. Problém je, že někdo tím pádem má jako na starosti to, kolik těch peněz je, hraje si s tou měnovou zásobou a říká vlastně, kolik těch dolarů v té ekonomice bude a ono jich prostě čím dál víc. A nikdo vlastně nemá tu tendenci zatáhnout za nějakou ruční brzdu a říct, že takhle to do nekonečna nejde. Jo? To už je prostě jako rozjetej vlak, ale o tom jsem tady mluvil mockrát. Já vlastně do jisté míry tohleto rozebírám asi v 6. dílu toho svého úvodu do Bitcoinu, kde se bavím o tom, co jsou to peníze a rozebírám tam velmi v krátkosti právě nějakou historii. Ale pokud chcete znát tu historii daleko víc jako od člověka, který tomu skutečně rozumí, tak doporučuji celý ten seriál Pepi Tětka o penězích, protože on to tam vlastně prochází od zlatých peněz až po vlastně dluhový dolar. Dogecoin nám zase povyskočil, můj velice oblíbený projekt. Kdo by nevěděl, tak tohle byl jako sarkasmus, to není úplně moje nejoblíbenější kryptoměna rozhodně. A dívám se na ten graf, že tady skutečně nějaká pumpa od dna byla, teď se to zase sype zpátky a já se k tomu ještě vrátím, k tomu grafu, jo. Ale co se zase tady stalo? No Mark Cuban samozřejmě, že? Gumídek kryptoměn nebo celého toho světa, který zase něco prohlásil, něco ve smyslu, že je to jako vlastně nejsilnější kryptoměna, i když tohle to on, myslím, přímo neřekl. Pak ho ještě podpořil v tom opět Musk, který prostě, pro kterého ten Dogecoin je asi fakt taková jako nějaká úchylka. Každopádně Mark Cuban je mimo jiné majitelem týmu Dallas Mavericks a oznámil, že když někdo bude kupovat ten merchandise, ten merch Mavericks, tak dostane při použití Dogecoinu nějaký speciální ceny, special pricing, ale není z toho úplně jasný, co to přesně bude znamenat, jestli to bude levnější, nebo to uvidíme. A pak v rozhovoru s CNBC řekl, že komunita Dogecoinu je nejsilnější v tom používání Dogecoinu jako média směny nebo prostředku směny a tím pádem jakože je to jako nejsilnější kryptoměna bla bla bla, na tomu tam Musk napsal, že to on říká jako celou dobu, ale já nechápu, nebo jestli tihleti borci nevidí, že prostředek směny není žádný problém jako v západním světě, pokud chcete kupovat merch jako Dallas Mavericks. To můžete koupit prostě, já nevím, použít Apple Pay, PayPal nebo karty. My nemáme problém s prostředkem směny. To Dogecoin nic neřeší. My máme problém s udržitelem hodnoty, ze store of value, že peníze ztrácí hodnotu, což mimochodem u toho Dogecoinu taky, protože má obrovskou inflaci. Jo? Takže já mám někdy pocit, že tihleti lidi, jako je Cuban, vůbec jako nepochopili, co tady jako řešíme celou dobu. Ale jako OK, jestli chce někdo platit Dogecoinem, má nějaký Dogecoiny, tak a tím klidně platí. Mimochodem, já používám vlastně pro přijímání altcoinů u sebe v e-shopu tady tu bránu, Coinbase Commerce, a oni tam nedávno právě jako přidali i tohleto tlačítko, nebo aby na to upozornili, tak je tady ten banner Accept Dogecoin a já si ho tady můžu zapnout, takže případně u mě v e-shopu se bude dát taky platit Dogecoinem a já jsem tak jako na hraně toho, jestli to udělám nebo ne, jo, protože víte, že jako já ten projekt nemám rád, rozhodně ne, protože to je prostě jako meme coin. A na druhou stranu, jako kšeft je svatá věc a pokud tím chce někdo platit u mě v e-shopu, tak bych mu to možná měl jako povolit, protože já si to stejně směním potom do Bitcoinu, že? Hej, jestli prostě někdo ty Dogecoiny má, chce si u mě tím koupit, já nevím, čepici nebo deskovku, tak proč bych mu to vlastně neumožnil, když já si to pak směním do čehokoliv. Hele, napište mi do komentářů, jestli mám v e-shopu povolit Dogecoin. Já jsem fakt nevím. Já jako Je to trošku proti mému přesvědčení samozřejmě, ale jako já mám povolený i Ethereum, což si taky nemyslím, že je úplně jako ideální platební coin. Bitcoin cash mám zakázaný, pokud vím. Jako třeba Bitcoin cash mám zakázaný z přesvědčení. Dogecoin zatím teda taky. Bitcoin tady mám zakázaný kvůli tomu, že Bitcoin přijímám já přímo na platební bránu jako přes BTC Pay Server, jo? Protože nechci, aby to zprostředkovával Coinbase. Coinbase tam mám jenom kvůli těm altům. Takže jako Bitcoin cash mám zakázaný a vlastně taky, proč kdyby tím chtěl někdo zaplatit, prostě já nevím. Přátelé, napište mi, jestli mám povolit Bitcoin cash a Dogecoin v e-shopu. A ještě když se vrátím na nějaké bizarnosti, které se dějí kolem Dogecoinu, tak se znovu oživila Dogecoin Foundation, která se teďka vrací s tím, že tam má i zástupce Elona Muska a Vitalika Buterina jako poradce. Jo? Takže tady i píšou, že ten jejich nový poradní sbor, tam má teďka Vitalika Buterina, zakladatele Etherea, a zástupce Elona Muska Jareda Birchall. Co k tomu říct? Nemá teď Vitalik lepší věci na práci, než dělat nějakého panáčka v poradním sboru Dogecoinu, což je memecoin. A jasně, Musk to aspoň vyhodnotil, takže se tomu nebude věnovat sám. To jako už by, to je bláznoství, že vzhledem k tomu, kolik on toho jako stíhá, tak tam poslal nějakého svého zástupce. Ale Irenko, já se ptám proč. Ještě rychlej pohled na graf toho Dogecoinu, aktuálně 29 centů, vidíte nějaký odraz tady od dna a jasně, já jsem se tomu taky smál, že se to vysypalo, prostě klasická neuvěřitelná bublina, která prostě tady spadla a teď prostě jako je konec a jako lhal bych, kdybych si myslel, že je to konec, jo, protože s tím návratem toho bull marketu a s tím pumpováním těch altcoinů, to se klidně zase může dostat do hledáčku tady těch bláznů, jako je Cuban nebo nechci říct o Muskovi, že je to blázen, ale prostě má to z nějakého důvodu v oblibě. To klidně zas na podzim se může vypumpovat, jo. A já bych se fakt nedivil, kdyby nakonec jsme se zase dostali jako s Dogecoinem někam zpátky na all time high, to znamená asi na 3/4 dolarů, v podstatě 75 centů. A kdyby nakonec skutečně jako pokořil tu hranici toho dolaru, já už bych se nedivil ničemu, jo. Jako všechno je možný. Znamená to teďka, že si to budu kupovat, že vy si to máte kupovat? Ne, prosím vás, ne, protože to jako sesypat se to může to jít samozřejmě úplně na nulu. Podle mě to není jako vůbec dobrý nápad si tuhle tu věc kupovat, jenom možná jako já znám spoustu lidí, co si to koupili jenom tak ze srandy, ale v době, kdy to taky stálo daleko méně peněz. OK, v pořádku. Jako, že bych teď jako spekulativně nakoupil za 0,3 a prodával to na tom dolaru, rozhodně ne, protože to prostě může jít úplně do háje, to není jako fundamentálně silný projekt ani trochu, jo, takže opatrně, já nechci, abyste to kupovali, vůbec ne, já to tady jen zmiňuji, že až se mi někdo bude smát, že to stojí dolar, tak já mu řeknu jo, prostě i to se dalo předpokládat, protože ten trh, jestli ten bull market teďka pojede na podzim na plný koule, tak to bude úplně iracionální samozřejmě. Na spoustě těch altcoinů uvidíme jako nesmysly. Jo? Takže prostě představte si tu situaci, že Bitcoin skutečně jde na 100 000 dolarů. A to se prostě letos může stát. Jo? A co si jako myslíte? Že ty altcoiny zůstanou dole? No ne, oni se povezou s ním a samozřejmě některý daleko rychleji. Jo? Ale je to nebezpečná hra. Je to hra s ohněm, já to nikomu nedoporučuju. Když si s tím chcete hrát, OK, ale prostě v tom portfoliu si myslím, že by ten Bitcoin měl být třeba z 80%. Já to teďka tak mám. Jako mě maximalisti vyčítají, moji fellow maximalisti mi vyčítají, že mám pořád nějaký alty, a mají pravdu, ale já prostě vím, že na podzim se jich dost možná budu moct jako v zisku zbavit konečně do Bitcoinu. A třeba o Vánocích nebo na Nový rok tady budeme sedět s tím, že konečně mám jako 100% Bitcoinu. Uvidíme, jo? Nic neslibuju. Pojďme dál. Maloobchodní gigant Walmart následuje Amazon a hledá experta na kryptoměny. My jsme se teda nedozvěděli z těch jejich čtvrtletních výsledků, že by nějaký Bitcoin drželi, ale vypadá to, že oni samozřejmě tu evoluci peněz vnímají taky, nechtějí stát úplně opodál a zhánějí tedy člověka, který jim ty kryptoměny nějakým způsobem do jejich fungování začlení. Co teda přesně jsme se dozvěděli tady z toho článku? Největší americký maloobchodní řetězec Walmart je další významnou firmou, která která se zajímá o oblast kryptoměn. Experta na tuto oblast hledá v inzerátu, který se v neděli večer objevil na sociální síti LinkedIn. Firma v inzerátu uvádí, že hledá lídra a vizionáře na pozici nazvanou Digital Currency and Cryptocurrency Product Lead. Osoba, která projde výběrovým řízením, bude mít na starost rozvoj strategie právě v oblasti digitálních měn. To znamená, zase si myslím, je to tak, že oni přesně neví, co chtějí. Jo? Že to budou zřejmě řešit až s tím člověkem, který ho tam přijmou. Jestli budou dělat vlastní kryptoměnu, což je samozřejmě koupá hloupost, nebo budou přijímat nějaký stablecoiny, nebo si teda udělají svůj vlastní stablecoin, nebo prostě to bude jenom o tom, že na těch terminálech bude Lightning Network, to by byly hodně jako dopředu. Prostě já si myslím, že až s ním budou vlastně řešit, jakým způsobem kryptoměny začlení do toho svého fungování, podobně jako to bylo u toho Amazonu. Z inzerátu není zřejmé, co společnost Walmart plánuje, nabízí se samozřejmě možnost, že v budoucnu by mohla začít přijímat platby v digitálních měnách. Jako jedna z největších maloobchodních a e-commerce firm umožňuje našim zákazníkům širokou škálu platebních možností, píše se na LinkedInu. Walmart jde ve stopách svého hlavního konkurenta e-commerce firmy Amazon. Ano, to jsem říkal, nedávno se vlastně objevila zpráva, že Amazon hledá v podstatě úplně stejného člověka a taky z toho nebylo úplně zřejmé, co od něho vlastně budou chtít. Přátelé, než se rozloučíme, psal mi jeden fanoušek, že vyvinuli AccBota, což je akumulační bot, který umí nakupovat pomocí metody DCA, tady to i píšou. Úvod, vítejte na stránkách AccBota. AccBot je open source akumulační bot, který v pravidelných intervalech po malých částkách v korunách nebo eurech nakupuje Bitcoin na burze Coinbase dle strategie DCA. Já jsem tady už ukazoval DCA bota od mýho patrona Michala Straky a tohle je teda druhá možnost, jakým způsobem to automatizovat, znamená, respektive druhý robot, co něco takového umí, takže můžete vyzkoušet. Je to tady zveřejněný na GitHubu jako open source, takže by to mělo být nezávadné, i když přiznávám, neskoumal jsem to, ale můžete mrknout, je to další jako možnost, jak automatizovat to DCA, to nakupování, protože z vlastní zkušenosti vím, že pokud to nemáte totálně automatizovaný, tak na to zapomínáte. Jo? Spousta lidí se pak snaží časovat ten trh a nedělá takovýto poctivý DCA, což je prostě podle mě úplně nejlepší. Nakupovat třeba po malých částkách, třeba každý týden nebo dokonce každý den, když je ta částka vlastně dostatečně malá. Přátelé, díky moc za sledování. Jak jsem říkal, budu se snažit od září už potom vydávat nějak pravidelně, takže už to nebude takový jako random vydávání videí, zase to bude váš oblíbený pravidelný bitcoinový kanál, livestreamy, Coinespressa, fundamentální videa, ale o tom si povíme něco brzo, já na to připravím nějaký video, kde to všechno zhrnu, jak to od září na bitcoinovém kanálu bude probíhat. Zatím se mějte hezky, čau, ahoj.